Circus Capra era na NES. Nevím, jestli je to Capra jako... Capra to není, ale jak se to čte, nevím. Což nevím často, ale tak spustím to a uvidíme, co to bude. Z roku 90, to bude něco novýho. Opravdu je tam cirkus. Karneval. Atrakce. Kluk a jeho malá sestra se zastavili v cirkuse. Někdo tam vyřvává, že je to největší cirkus v okolí. Přistupte blíže. Uvidíte sami. Největší cirkus odjakživa. Užijte si to jednou a navždy. O, jak nádherné, bratře. Můžeme se tam podívat. Cirkus, to vypadá zajímavě. Ale má málo peněz. To je blbý. Ale já bych to chtěla vidět. Tak budu vydělávat peníze teďka, ne? Start. Žádný volby, nic. To je divný. A je tam šašek, neboli klaun. A už je tady zase. Tak zají nějaký zvláštní klaun. Sedí u vchodu. Vy, děti, nemáte vstupenky? Pojďte sem, hoďte si kostkama. Pokud budete mít štěstí, dám vám vstupenky. Opravdu, brácho, jdem na to. Dobře. Modlete se a budete mít štěstí. Žádnej druhý pokus. Tak dobře, zkusíme naše štěstí. 5-3. O, zvládli jste to. To jako výhra, jo, 5-3. No, šťastlivci, tady máte vstupenky. O, já už mám jenom jeden. Jednu. Omlouvám se, ale jenom jedna vstupenka pro tebe. Tak kdo tam zajede? Omlouvám se, bratře. Budeš v pořádku, když tam půjdeš sama? Ona tam půjde sama asi, jo? Jasně. Sejdeme se u východu po show. Dobře. Takže clown nás přivítá. Vítáme tě v našem cirkuse, holčičko. Jseš poslední zákazník dneska. Full house. Tak, teďka skončila show a holka nikde, že? Kluk přijde se potkat jí ségru. Ale všechno je tiché. Jak strašidelné, co se stalo? Pan magie. Říkej mi, pane magie. Nějaký kouzelník. Mám tvojí ségru, chlapče. Měl bys na ní zapomenout. Sakra, to nemůžeš počkat. A co dál? Je takový drama, oni mě hodí do hry. Mám pěstičku, jdu skákat, samý šašci.
Co to je tohleto? Můžu to pauznout? Asi nějaký šašek. Jau. Můžu ven? Jsem šel ven? No dovnitř. Někam jsem šel. Odpočineme si. Bodů mám 0, čas 90. Proč bychom si nezahráli Carnival Game? Skoč ve správný čas, takže se vyhneš v ohni. Dobře. Budu hrát s medvědem, jo. Stovku jsem dostal, medvěd schořel. To bylo celý, jo. Můžu tam ještě jednou, můžu. Dobře, znova. No počkej, to jsem asi neměl. My jsme oba spojení. Aha. Já jsem myslel, že hraju proti medvědovi. Tak to ještě jednou. Hrajeme spolu. Já je ovládám oba najednou. Já jsem nemohl. Aha, já nemůžu chodit, já můžu jenom skákat a ovládat to ve vzduchu asi. Nebo ani to ne. Tak ještě jednou. Chodit nemůžu, že ne? Skákat a teďka je můžu ovládat, ale když jsou na zemi, tak nemůžu. To je zajímavý. Devět bodů už mám. Body za skákání, sakra. 1100, no. Dobrý, tak jdeme dál. Tady to zbiju. Čau. Už mě tady štveš. Oko z něj vypadlo. To si seberu. Dort. No, nějaký žralok. Teda krokodýl. Teď se tam spawnuje nahoře a skáče do díry. Tak to není dobrý. Asi když má zavřenou konec, jo. Tak půlhodinový film na začátku a teďka skočím krokodýlovi do tlamy a konec. Tak jdem. Pokračování. A hele, to byla nějaká strašně složitá hra. Pokračovat odkaď. Vypadá, že je nekonečno při... Aha, odsaď. Připojení. Nič. Kladivo. Zavři hubu, tak. Otevři, zavři. Otevři, zavři. Tak, já jsem tady. Mám power. Jaký itemy můžu mít? Já chci do nějakého klidu se dostat někam. Tohle je pauza. To je skrčení tohleto. Tam jsem si vybral zeď. Ježíš, to je to samý. Já nechci to samý, já myslím, že tady bude jiná minihra. Jsem asi skočil blbě teďka. Jsem zkoušel nějakou taktiku, to vobelhat trošku. Co je tohle za kuřata? Tak na začátku to vypadalo jako nějaký dobrý příběhový RPGčko nebo něco takového. Mně to vypadá jako nějaká ptákovina. Pana magie chci zabít. No, jsem teď u těch šašků. Můžu si vzít. Nemůžu si vzít nic, teďka nic nemám. A já je tady můžu do nekonečna přece zabíjet teďka. Cihlu jsem si vzal. Můžu ji postavit, hele. Aha. A ona za chvíli zmizí.
No tak já tady nepřelezu ani jednu díru a hned je game over. To je divnost. A ještě když se tam takhle blbě pořád objevujou ty nepřátelé. Že ve vzduchu a padají do vody rovnou. No, tomu nerozumím. Míč? Co když si vemu míč a použiju ho? To takhle hodím před sebe. Můžu to házet furt. Aha, já to můžu házet furt. Já myslím, že mám jeden míč jenom. Už ho nemám. Jsem chtěl jenom pár. No, tady jsou ty prasata lítací, nebo co to je? Tam jsem měl asi dát... Jo, tam vylejzá ještě jeden. No já nikam nedolezu ani. Jo. Nevím, nevím, teda. Na začátku to vypadalo zajímavějiš. Já propadnu dokonce. Game over. Je tohle to normální? Asi se půjdu podívat na YouTube, jak se to má hrát. To mi nepřijde úplně. Tady si můžu zahrát minihru. To je asi to nejzábavnější z toho. Nebo tohle sem dávají, protože z něj padají věci. Možná. A já si mám vzít nějakou věc, abych překonal tady to. Když si tady vemu zeď. Tak postavím jednu kostičku. Co to tam letělo? Jaká víla? To jsem z toho blázen teda. Nord je životnost, to už jsem zjistil. To nepotřebuju. Tady mám jako čekat, dokud mi nepadne něco, co potřebuju. Zeď, známe, dělá to kostičku. To mi moc nepomůže. Nebo pomůže? To by to možná pomohlo. Když já teda dojdu sem, to udělám stejně. Takhle. Teď jsem dál. Musí pěstovku, abych mohl něco dělat. Hele, ale hodu. Jo, musím zase postavit kostku. Někam jsem se dostal. Naváděcí nepřátelé. Životnost, dobrý. Tak to teda nevím. Slepá chodba. No, to je jako maximální výška, co já udělám, jo, tady. Míč, cihlu. Já nevyskočím ani na tu cílu. Co to se kraje? Aha! Už to chápu. Já musím skákat víckrát, abych jako vyletěl. Tak. No, ale i tak trefit se tam je trošku problém. Tady je to zase nějaký úzký. Zase nikam nevede, že jo? Vlastně tudy neprolezu. Ježišmarja, to je trefování.
takový jetpack, jako kdybych měl. Nějaký voko. Jsem ještě neměl, to bych chtěl vyzkoušet. Voko. Aha. Obrana, to je fajn. Bych rád vyskočil na jednu kostičku, jenom to by mi úplně stačilo. Hodím si obranu a jdu. No, to zabijí tak. To tam prostě nechce nalíst. Co to tam je za ty balóny? Vůbec... Nelíbí, mě to zabíjí. Potřebuji životnost. Díra, tam se mi nechce. Ježiši, šaškovská hlava. Co to pro boha je? To mám zbít? Tady máme míč. Au. Já mám poslední srdíčko. Au. Už ne. Cípni. No to byla moje jediná šance. Game over. Teď jsem zvědavý, kam se připojím. To si dělaj srandu. Jako na tady ten začátek, jo. A tady skočím do díry. A podívám se, nepřipojím se, podívám se, jestli tam není nějaký nastavování něčeho nějak někde ještě, když na začátku. Máme start. To bude asi jenom to intro. No, že si mám vylosovat, no jasně, to je začátek. Tak to nechci, to jsem se mohl připojit. Jde to aspoň nějak jako přeskočit, to bych chtěl asi taky moc. Teď ani nevím, jestli jsem vylosoval stejný číslo jako minule. To mě docela zajímalo. Tak aspoň toho bose bych chtěl zkusit zabít, abych viděl, co bude pak. Protože tohle mi přijde celý šílený. Dobrý. Tohle je taky útok jak noha. Ta ruka. Trošku se vyléčím. Ještě. Zabíjet, radši půjdu pryč. Ne, tak já se potřebuji vylečit. Tak, chci mu kostku. Mám skákat, když má otevřenou hubu, abych když tam dopadnu, tak už jí měl zavřenou. Tak jedu. Připojím se na začátek hry, to je vždycky to nejlepší připojení. Otevřená huba. Tak. To prčic! Jak to, že jsem žil? Já už jsem se bral jako mrtvej, když jsem uskočil do otevřený hudby. U hudby. Hudby ne. Tak já nevím. Jsem myslel, že tomu rozumím. Míč ten chci na bose. Tak, musí zeď. Zabíjet. Nevím, jestli když si vemu víc z těch věcí, jestli jich mám potom opravdu víc. Teďka mám druhý míč třeba.
On to jenom vraždí, místo aby já mačkám, ale ono jak mě to vraždí, tak to nic nedělá. No a mám nula. To je opravdu geniální. Když jsem v něm, tak mě to zabíjí. No, vlastně, když mi hodí už konečně dart, tak už je po mně. Tak tohle mě teda nebaví. Ale jsem zvědavý podívat se za toho bose. To jediný mě udržuje ještě napříjmu. Takže jsem zvědavý, co by se pak stalo, jestli to dokážu teda. Tak teď to zkusím. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Mám jich pět, takže asi když jich seberu víc, tak jich mám furt pět, podle mě. Dej mi další míč. Zkusím ho hnedka vyházet. Myslím si, že jich bude pět. Bude dávat dorty, když to nechci. Bude skákat zase do toho, no tak. Skákej pro boha! Já udělám krok, vidím, že jsem neskočil, tak přestanu jít a jenom skáču a on stejně sleze do té vody a umře. Míč. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jasný, takže se to nesčítá. Když jsem v nepříteli, nemůžu ho zabít. Když jsem milimetr před ním, nemůžu ho zabít. Kladivo, ale. Potřeba životnost. Ne, dá mi to balon. Dá mi to cihlu. Už nemám. To jsem nechtěl, prčic. No jsem mrtvej. No tak já se tam snad ani už nedostanu. Na to, že abych se dostal za to. Toho. Ne, to se nedá. No jako dá, ale nedá. Tak na tohle asi nebudu mít nervy teda. Nezavře tu hubu a nezavře. Game over, je tohle to normální. Vypadá to jako nějaká šílená obrovská hra. Prostě skočím do díry a game over a hraji od začátku. Nechci, mám plno. Ale tak může se to tady takhle krásně namířit, naměřit. By mi spad přímo do pěsťovky. To zase nepřelezu. Podívu jsem tu přelez. Nemusí životnost. Prasata vyjedou. Stejně nebudu zastavovat a prostě půjdu pryč. Tady si vemu cihlu. Prčic! Nepoznal ani, že má otevřenou nebo zavřenou hubu, jsem to udělal přesně obráceně. Se bojím dlouho stát na té kostce, protože zmizí. Když jsem to udělal jedno, tak to musím udělat po druhý, ne? Kostku si vemu. Být úplně jednoduchý, tady dělám blbosti.
počkat, kladivo si nechám, kdybych náhodou nějakým zázrakem přežil k bossovi, což se nemůže nikdy stát. Ještě ty bonusy z toho vypadnou tak, že si ani nevemu. Jediný, co si vemu, je cihla. Kterou tady teda zrovna potřebuju. Prase, neskákej tam, když nechci. Nevím, jak jsem tohleto přeskákal. Musela být nějaká náhoda, nebo já nevím. A já jsem to přeskákal ještě v době, kdy jsem neuměl dávat cihly, ne? Tady míč, já bych potřeboval spíš životnost, tak. Takhle budu skákat, oni se třeba spavnou nahoře. Budu mít od nich trošku klid. Tu prčic? Ježiši! Tím zázrakem jsem se sem omylem dostal. Prase. Kostku. Tak, jsem dalším. Tady to bylo lehčí, bych řekl. Ne, nesmím dělat blbosti. Tam byla nějaká bomba. Životnost. Dobrý. No, když to zalítne za obraz, tak mi to nic nedá, takže tady nahoře, co si vybojuju, tak mám smůlu. Zalez do ty díry. Zase na druhou stranu teď to nezalítává za obraz, nevím proč. Třeba životnost. Tady jak tak koukám, mít nebudu. Uá. Nechám si, nechci, nic nechci. Balón, smrtelný balón. Mě tady vraždí balón. Balónek pro děti mě tady zabíjí. Počkat, ale já z nich chci dorty. Tak, dorty? Třeba další dorty. Tak. Proč se minul? Dá mi to cihly. Dort, dobrý. Proč zase mě to přivraždilo? To je prostě hra o sbírání dortu. Mám míň, než jsem měl. Kde seš? Ne, cihly nechci, já chci dorty. Zase cihly. Kladivo. Bez dortu nemůžu odejít. Kladivo. Ne, tak dorty už mi to nedá, evidentně. Dá? Já nevím, na čem to závisí. No, tři čárky. Tři srdíčka, to je na prd. Teď kdybych dostal pár dortů. Ještě jedny dorty a jdu.
Jako je to na čas, asi ne. Jako normální si tady takhle nabírat, co potřebuju zrovna. Hodinu. Dort. A jdu. Jdu. Tak to bylo profesionální. Tak. No jasně, pod náma se mi objeví nepřítel jménem Balón. A jsem u Šáši. Teď ho musím nějak složit. Umřu. Samozřejmě víme. Cípni, cípni, nic jiného nemůžu vymyslet. Ale on chcíp? Já jsem ho zabil. Tak to, kdybych ho zabil takhle po jedné ráně, normálně, tak toho nezabiju nikdy. Jsem mu naklepal. Ježišmarja, mi to vybliká hlavu. Co to? To byl on, jo. Nějaký pytel s nohama. Řekni mi, kde je moje ségra. To je klaun. Nevím vůbec nic. Nějaký provazochodec nebo co? Jí odvlek pryč. Jo, dobře. Ježiš, nějaká opice modrá. Tak chci pryč. Ale ne... Game over. Doufám, že se připojím teďka sem. Už nevím, kam jinam bych se měl připojit. No. Jsou ty provazochodci, jo, nebo co? I s opicí. Já jdu tady do nějaký minihry. Ale jiná minihra, konečně. To vypadá jako úplně lepší hra, než... Ježiš, má nějaký rychlý. A nemůžu stihnout zareagovat. Se vyhnout něčemu. Au. Jo, ono mě to jenom zpomalí, aha. Sežereme? Co jde? Ty blíkaví budou asi lepší. Se dá využít to nabourání, že zpomalím a seberu toho víc. No, jako, že by to byla lepší hra, se taky úplně říct nedá, no. Ale vypadalo to líp než ta hra. No, 36 bodů, takže 3600. No, nekonečno nepřátel. Tohle nikam nevede. Vede. Jo, tady je ten provaz, po kterém chodí asi. No, opice, který je nedokážu zabít. Normální, že se tady spamnou ve vzduchu jen tak, úplně náhodně. No, vlastně ani ne náhodně, pořád na stejném místě. No, tady do díry rovnou zajede. Tohle musím zabít takhle kladivem. Co to je? Jaký výjížděcí dorty ze země. Já končím. Tohle ne, teda. Zlatá ta minulá hra na hracích automatech, ten... Jak se to jmenovalo? Ten zmutovaný Kung Fu Master. To mě ku podivu bavilo, ale tohle. Což je víc propracovaný tohleto, ale... To je strašný. Třeba mi to tady ukáže, jak se to má hrát. Na začátku to vypadalo zajímavě, ten příběh a všechno. A dokonce to vypadalo i propracovaně, jakože to bude nějaký složitější RPGčko. Ale co z toho nakonec je? Nějaká úplně šílená skákačka.
kde se v jednom místě objevují pořád ty samý nepřátelé dokola. A padají z nich všechny věci, mám strašně krátký útok. Místo schejbnutí se otočím a koukám do nebe. A hlavně spadnu do první díry a je po mně game over a můžu hrát úplně od začátku celý level. Ten boss toho jsem taky nepochopil. Kdyby se nezmrazil tím, že dostane ránu a na chvíli se nehejbe a neútočí, tak bych absolutně neměl šanci ho zabít. A na druhou stranu, když ho takhle můžu zmrazit a pořád do něj mlátit na jednom místě, tak vlastně on mi nic nemůže udělat. Teďka bych tam jenom přišel, stoup si k němu a pořád to, a umlátil ho na místě. Úplně nejtěžší je se tam vůbec dostat. Přeskákat přes ten level. Obyčejná díra, která ve hře, v jakýkoliv normální hře se jenom přeskočí a jde se dál, tak tady je konečná. A přitom je tady spousta předmětů, který si můžu volit a dělají různé věci. Ale ta hratelnost úplně příšerná. To nechápu. No za mě normálně odpad tohleto, to se nedá. Když ve hře mám jedno místo, ze kterého pořád v jednom místě takhle padají nepřátelé. Tady se objeví, tady spadne. Když posunu obraz, tak pořád tady se objeví, tady spadne. Je tam díra, tak padá do díry. Hrozný. No takže nevím, co k tomu říct. Nevím, proč tam udělají takovýhle speciální příběh. A pak takovouhle opičárnu z toho udělají. Nerozumím. Takže ne. Tak za mě odpad, no. Vypínám teda, dostal jsem se aspoň za toho bosse, jestli se tam neobjeví něco speciálního, bohužel se tam nic speciálního neobjevilo. Jenom další, ještě šílenější level. Ale dalo se připojit aspoň na začátek toho levelu, no, ale to je o ničem, když udělám krok, je po mně. A když ten krok neudělám, tak mě tam umlátějí ty nekoneční nepřátelé. Hrozný. Tak tohle teda ne, to se mi nelíbilo. Půjdu vylosovat hru radši na příště. Takže tady máme losování a nejdřív ji teda vymažu, to máme tady na NESu. Minule jsem samozřejmě nesmazal hru z hracích automatů, kterou jsem hrál. Special Forces 2 to bylo tam ta hra. I když jsem si říkal, neměl jsem něco vymazat, no asi ne, že jo. Já samozřejmě tu hru. Takže teďka ji vymažu z NESu, to bylo Circus Kapr. Ten Kapr. Circus Kapr. Odstranit řádek, tak. A odečtu posílení platform a půjdu vylosovat jinou, nebo možná stejnou platformu, ale jinou hru rozhodně. Tak, takže z čeho budu hrát příště? A příště to bude zase NES a tentokrát si určitě napraví reputaci, protože to nemůže být nic horšího. A na NESu zase tady 100krát kliknu vedle, než konečně kliknu tam, kam chci. Tak, a něco, co není cirkus, pro boha. Space Invaders. To mi moc nevylepšili. Ale třeba to bude, to nebude vylepšená verze. Kdyby to byla nějaká vylepšená, tak bych od toho něco čekal. Tohle je sice ikonická hra. Klasická. Kultovní. Ale úplně o ničem. Já jsem měl třeba rád na hracích automatech hru, druhý díl tohohle, Return of Invaders. To se mi líbilo. To je krásně barevný, promakaný, těžký. Ale tyhle ty obyčejný. Tam se mi líbí akorát ten design těch nepřátel. Taky to má 3 pixely dohromady. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a za to získat tady pod kameru nějaký odznak s vaší přezdívkou a nějakou schopností.
Zároveň si vybrat platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude na NESu Space Invaders, bohužel, teda si myslím, že to bude úplně ten základ. Třeba se pletu. Černobílej. To snad ani nebude černobílý, ne. Na NESu. Proč by na NES předělávali černobílou hru? To asi vylepšili a bude to aspoň barevný teda, ale myslím si, že to bude ten základ. Takže to taky nebude moc nadlouho, no. Se nedá nic dělat, tam je jeden level a dokola. A třeba se někdo pochlapil, vymakal to. Bych čekal spíš takový promakaný na tom, na Linksu. Tam byl Missile Command, hrozně promakaný. A Asteroids, ty byly horší, ale taky promakanější. Tak uvidíme, jak se s tím poprali tady, no. Jestli to nějak vymakali.